Dámy a pánové, milé děti, vítáme vás u zbrusu nového předávání cen Slepice roku. A protože máme toto předávání premiéru, nahlédněte teď společně s námi do minulosti. Tam, kde se vlastně zrodil ten úžasný nápad uskutečnit Slepici roku. Nebyl to nápad jednoho autora, ale hned dvou. Začali o tom vážně uvažovat, no a nápad si nenechali jen sami pro sebe. Po chvíli se k ním přidali ještě další dvě kamarádky a protože byly všechny vytrvalé, nakonec si svůj sen splnili. A kdože jsou vlastně ty tajemné neznámé? To prozatím nechme utajeno a věnujeme se raději našim soutěžícím o hlavní cenu Bílou slepici. Představujeme vám první kandidátku, Krávu Kozovou. Je jí 14 let a zabývá se breakem a vzhledem k tomu, jak se chová, je podle mě horkou kandidátkou. Teď už ale předám slovo kolegyni, která jí položí pár otázek. Děkuji. Můžu se vás zeptat, jak dlouho se vlastně věnujete breaku a kdo si myslíte, že je nejlepší? No, tak jako já teda dělám osobně breakdance první rok, ale nejlepší jsem samozřejmě já, jsem si to znám. A máte ráda jahody? No, jahody nesnáším, vždycky mi po nich vyskáče vyrážka. A proč právě vy byste měla vyhrát? No tak to je jasné, jsem přece nejlepší. Tamhle ty kachny, ty jsou prostě, ty na slepičky nemají. No, díky. Teď předám rozhovor mojí kolegyni. Tak to byla otázková forma soutěže a nyní nám Kráva Kozová předvede, v čem je nejlepší a v čem opravdu vyniká. Až budete, Krávu, dostatečně připravená, řekněte si o hudbu a začněme. Ano, děkuji. Hudba. When I first saw you, I closed my eyes and the flashback starts in a mirror on the balcony in summer air. Tak, to byla moje speciální ukázka. A nyní sponzor pořadu Ptačí zoo. Korunní májová. Bez lásky stejně jako bez vody se nedá žít. Korunní májová s kapkou lásky dokáže vaši žízeň uhasit. Dobrý. A představím vám druhou kandidátku Koky Krutovou. Je to opravdová krutá, většině si lakuje nechty a myslím je na sebe. Koky Krutová. Takže já se opět ujmu té... Ty vole. Máme tu menší technický problém. Já se ujmu té otázkové formy. Koky Krutová. Co ráda děláte? Já ráda zpívám. No. Ano, a bude tady právě krátká ukázka. No. Druhá otázka. Máte ráda jahody? Ne, jahody nedáme. Nenávidím. A proč právě vy byste se měla jako vyhrát? Proč byste měla vyhrát? Tak samozřejmě mám geniální hlas. Opravdu? A výjimečně zpívám. Dobře. Nyní nám Koky Krutová předvede, jak zpívá. Čarodějky od Five Angels. Nemáme jiný svět, ani noc, ani den, tady i tam jsme hned, jen slehnem pohledem. Hádej, kostry se větší škodvedem, lady, oh lady, oh lady. Splníme ti, co chceš, když dobro vykonáš a když třeba chceš. Zkus na nás zavolat, mayday, mayday, ve 12 hodin zavolat, lady, oh lady, oh lady. A nyní sponzor pořadu Ptačí zoo. Kofola, protože bez lásky se nedá žít. Kachna vygumovaná. A teď přichází třetí kandidátka.
Kachna vygumovaná. Velikost její palice je sice XXL, ale velikost jejího mozku XXS. Kachna vygumovaná. A jak už je naším dobrým zvykem, po úvodu vyslýcháme. První otázka. Jak moc jste vygumovaná? No, já jsem vygumovaná velice hodně. Myslím, že by se mohla vyhrát první místo prostě o nejvygumovanější slečnu. Druhá otázka. Máte ráda jahody? Jahody nesnáším. A konečně třetí otázka. Proč si myslíte, že právě vy byste měla vyhrát? No, tak já si myslím, že bych měla vyhrát zvlášť kvůli tomu, že miluju svý friendy a nesnáším nudu. Jo, friendy? Posílám. Děkuji vám. A otázkovou formu máme opět za sebou a nyní nám kachna vygumovaná předvede, v čem vyniká. Takže kachničko, co to má být? No, tak já samozřejmě miluju svý friendy, jak jsem říkala, a nemáme ráda nudu. To je úplně vygumovaná a nejlepší. Opravdu, a to je všechno, co nám předvedete? Ano. Bezva, takže myslím, že to je konec první části. Stačí zop? Sponzor pořadu. A nyní vajíčka, vejco, vodu. Nashledanou.